Tak, nazdar dámy a pánové, já vás dneska vítám a zdravím vás tady dneska z takového dalšího onboardu z naší dílny nebo z našeho projektu Moravacars.cz. Vítám vás tady dneska, máme tady dneska polovinu týdne a včera, jak jste možná mohli mnozí z vás zjistit nebo jste se mrkli na náš Instagram nebo na facebookovou skupinu Moravacars.cz, kde doporučuju asi se na to občas dívat, tak jste viděli, že jsem včera dovezl tady tohleto. No, co si o tom dneska povíme, nebo co si o tom budeme povídat tady takhle za tu cestu, protože momentálně s tím letím na dílnu a momentálně ještě jsme dneska dovezli další TS-ko, což je Toyota Sport. Určitě víte, že budeme teďka aktuálně sezonu 2021 závodit tady s Toyotou, konkrétně s Yarisem, tak dneska jsme museli vzít ještě jednoho, protože jedna Toyota je vždycky málo. Staré indiánské pravidlo zní, jedna Toyota je málo, dvě je úplně ideální. Takže je téma, kdo si kočku na zahradě. Takže máme teda dvě auta. No a k tomu konkrétně teďka ještě musím odvíct na servis Lukášovi tady tohleto auto, o kterém se budeme bavit teda dneska. A pojďme si o tom pár nějakých základních informací a pojďme se projet tady cestou, necestou po nějakých těch horších cestách, aby jsme viděli, jak je na tom podvozek, co tam všechno, co mi tam všechno za tu jízdu bude tak trošku štvát a vadit, a tady tohoto všechno potom budu tlumočit dál a Mecho se na to podívá, protože každopádně děláme tam od prvního až po poslední věci. Takže, co o tom povědět, sakra. Normální Clio, 2016 model, jo, to znamená 5 let stará kára. Krásný na tom je to, že to má 60 000 najetých, to je taky docela hezký. Nakonec teda po všech peripetích zvenku, kde ty auta prostě měly větší kilometráže nebo neměly takovou výbavu a tak prostě, nebo to prostě bylo došvrkané z každé strany, a že ne vždycky je to německou kvalita, jo, což se možná můžete vidět u různých ostatních dovozců a youtuberů, který občas už teďka narazili na to, že opravdu v tom Německu, nebo my to všichni ráno víme, ale prostě vám se to musí neustále opakovat a opakovat. To Německo opravdu není záruka toho, že to prostě bude dobrý, super a kvalitní, takže pojďme se bavit teda konkrétně dneska o tady tomto. 2016, 12 Atmoška, úplně dostačující motor na to, aby to jelo, i na ten dálniční provoz, což dneska ještě možná uvidíte, pokud se dostanu odsaď na dálnici, což bych velice rád, a ukážu vám, jak tady tohleto kliečko jede. Tady jsou nějaké provoz, sakra. Jinak normální 5-kvalt, výkon okolo těch 80 koní na to autobátě stačí. Dá se to potom nějakým lehkým čipem upravit ještě o nějakých 4-5 koní navíc, ale to jsme po domluvě s objednatelem zatím zavrhli, protože tak je to prostě super. Je to fakt jak nový auto zvenku, z interiéru. A nakonec teda se musíme jít teda s pravdou ven, že nakonec se tady tohleto sehnalo v podstatě v Česku. No, to k tomu chcete dodat. Povídám to každému z vás, že ten dovoz vás vyjde u tady těch levných aut zhruba asi 10% ceny toho auta, a mnohdy je lepší se prostě tady podívat taky po okolí. A stalo se teda, že jsem nakonec tady tohleto koupil stejně v jižních Čechách, takže jsem proto stejně 800 km musel zaletět a na první pohled jsem se do toho auta zamiloval. Povídám, sakra, to je pěkný zvenku, hotovo, dobrý servis, všechno na tom udělaný, to se mi líbí, málo kilometrů, nějaká garance toho původu a těch kilometrů, a je to chviličku po záruce. Já nevím, kolik tam ten Renault dával 5letou záruku na to tenkrát. No a navíc to je, jak máte možnost vidět, tak je to model tady s klimatizací, jasně, ale s navigací, je taky hezký, jo, média, telefon, mapa, navigace, nastavení a tak dál. Tady ten centrální digitální panel je taky hezký, člověka to aspoň hnedka víc baví, než když tam má ty rafičky starodávný. A tachometr, nevím, kolik to vytáhne, jestli to vytáhne 2 kg, to bude tak stěží, no, ale to nikoho u tady těch aut všelijak nezajímá. A motor tichounkej, každopádně, když ho trošku vytočíte, tak se umí projevit. A na podvozku nic aktuálně nevrže, nemlátí a tak dále, takže navíc to má taky ještě tempomat, to je taky hezký. Sice na ten 5-kvart OK, okna elektrika, zrcátka elektrika, centrální zamykání, dvě karty,
na tom autě nějaký papíry, tady k tomu jsou ještě, jinak je to obyčejný pěkný Renaultek. Navíc to je provedení Grand Tour, to znamená, je to kombík. I když rozdíl mezi kombíkem, tady tímto, a kombíkem a normálním hatchbackem je naprosto minimální, takže vy z vás se potom za sebe budete chtít nějaký takový auto, a úplně jedno, jestli to bude kombík nebo to, je fakt tolik místa navíc a to tak fakt tam dáte akorát tak ani ne tu jednu basu piva navíc. A jinak je to fajn, jinak je to zajímavý zvláštní autíčko, co si tady takzvaně na nic nehraje. Podvozkově, jak povídám, nic tady není vychozenýho, co by taky mělo být na 60 000 km. Jakmile vám to potom zvednu a ukážu vám záběry ze spodu, tak to budete koukat, jak mají pošéfovanou Francouzi tady tu antikorosku. No a kdo mě zase volá? Ježišmarja. No, slyším tě. Nemám teďka na půjčení vůbec nic, prdelko, vůbec nic. Ani na příští týden, jo? Fakt nemám, mám všechny auta rozpůjčovaný a nemám vůbec nic, jako. Jo. Jo. Tak to se nezlob, jo? Cože? Nezlob se, nemám fakt teďka nic, jo? Ne, já se nezlobím vůbec, v pohodě. Dobroš. Dobrý. Čau, ahoj. Budeš muset někoho jinčího vyfajčit, mě už teda fakt ne. No, to byla taková vsuvka. Takže, jak povídám, ještě to má nastavitelnou sedačku, což je taky u těch aut taková vzácnost, u tady těch levných kár. Nastavitelný volant, taky si myslím, netuším, jestli ve dvou osách, ale je to hezký. Má to tady ten trojramenej volant, který je tak relativně, evokuje takovou sportovnost, ale sportovní rozhodně není, že jo. A zase je tak hezky jako takhle odsazený a ten věnec, ta větší část toho věnce je spíš na tou horní polovinou, to je taky tak docela hezký, že máte krásně výhled na ty budíky a nejste omezení tou horní částí toho věnce. Každopádně je to takový obyčejný plasták, tady s takovou prostě perforací, která je rovnou v tom plastu, není tam nic jako navíc, takže uděláme to, že tam dáme necháme to obšít ještě perforovanou kůží, prošívanou a bude to hezký, takže já si myslím, že toto je prostě strašný, to je fakt jako... nebudu k tomu nic povídat dál, takže zákazník tomu dostane ještě tady tohleto. Je tady problém, co tady jsou za problémy, tak zákazník k tomu měl ještě, ale neměl to u sebe, tak bohužel jsme to nemohli vzít, už na to nebyl čas, tak jsme dostali asi 5000 korun slevu. A za těch 5 litrů musíme koupit teda ještě druhou sadu pneumatik, co semka koupíme, a budeme tam muset dát čidla tlaku do pneumatik, všechny 4, protože tady asi nejspíš nejsou, a hnedka po výjetí jsem to musel resetovat, protože tam žádný čidla nejsou, takže to hnedka zahlásilo, jakmile se ty kola roztočily, tak semka budeme teda dávat ještě čidla tlaku, což nějaký rozumný budou stát tak ze 600, no, tak vidíte, jak to je. Tak další trojka do čidel, plus standardní výměny, oleje, filtry, co tam najdeme ještě na tom podvozku a tak. Teďka ještě ty parkováky, jo, parkováky budeme dělat do jiného auta, ty budeme dělat do toho Passata. Jinak ta pětka je docela, vidím, že ta pětka je docela dlouhá, i na té další cestě, kterou jsem teďka jel, tak ta pětka mě těší, že je prostě dlouho. A uvidíme, jak to bude točit. Každopádně to pojede po dálnici jako všechny ostatní fordiácké záležitosti, kdy prostě jste na té dálniční rychlosti okolo těch 4000 otáček, ale to jste stále tak zhruba v polovině spektra. Není to 6-kvaltový PDčko, tak aby to točilo na dálnici 18 otáček, ale zas jako sílu to relativně má, umí to trošku zabrat, trošku, netvrdím, že moc, ale na takovej ten běžnej městský a mimoměstský provoz, to je naprosto dostačující, jako. Vlastně se tady nemá co vysrat, jo, jeden prostě zapalovací modul, svíčky, všecko na to je, a hlavně v těch 60 tisících tam nemusíte nic dělat. Spojka je pěkná, měkounká, tam bude úplně nějaká malinká lamelka, no, ale fakt to je hezky. A co se mi líbí, tak se mi líbí určitě
jak ten posed tady v těch sedačkách, tak se mi líbí ten výhled z toho pracoviště šoféra, jelikož se jedná opravdu o jedno z těch levnějších aut, a i když ty auta byly nový, tak opravdu nestály takovou raketu. Je to fakt hezký, je to moderní a ve spojitosti tady, aspoň tady s tím trojramenným volantem, tady tou konzolí, která tak trochu vystupuje z té palubovky, ale prostě Volvo, nebo jak to je, byl nějaký tlustý tablet, vypadá to hezky, pár nějakých maličkostí, které tady jsou, teďka vidíte kontrola tlaku v pneumatikách, takže to bude muset tam dát ty čidla nové, to se nedá, teďka jsem to si vyresetoval, ani nevím, či jsem to resetuje, či jsem to spravil, ale pokusím se, venku 27 stupňů, má to zase normální palubák, to znamená asi nějaká aktuálka, průměrka a nějaký tohleto, nějaký dojezd tam je, venkovní teploměr a to je tak všechno, co tady u toho auta můžete očekávat. Nádrž, nevím, asi podle všeho malinká a tady akorát regulace podsvitu na levé straně, výška nastavení světel. To se mi líbí, tady tyhle ty voštiny, jak to mají ve stylu těch plástů, když se takhle do toho teďka podíváte, takový ten honeycombs, takže to je hezký, tohoto je taky hezký, škoda, že se to nejde vzít domů, ty vždycky odklapneš to, budeš v hospodě za frajera, že máš takový tablet, i když jako tady asi na tom nic jako nevymyslíš. Má to dotykový ovládání, tak to reaguje, tak to prostě reaguje jak starý sedmipalcový tablet z roku 2005, ale budíš, není to úplně tragický, navigace z bodu A do bodu B, tady to město zase ucpané, to se mi nelíbí, odkládací schránka tady u toho spolujezdce, to si mohli odpustit, protože tam vůbec jako nic nedáš do toho, a kaslík potom, který tady je, kaslík, tak servisní knížka, nějaký držák, dívejte se na to, OK, a má to normální karty, 12V zásuvku. A ještě to má něco, jo, ten tempomat, ale to je takový tragický. Zas ovládání na tom tunelu, to si taky mohli odpustit, když už teda tady dělají multifunkci, ale budíš, zase jako není to XC90, stůj ty, jeli to, tak. Jinak tady zase budu muset ještě měnit stěrače na tom a veškerý náplně, kapaliny a tak, takže všecko to, co prostě děláme běžně na těch autech. A zajímavá cenovka je někde okolo 200 tisíc, nad 200 tisíc, takže vy z vás, který byste to sehnali za 50, tak se mě určitě ozvěte, rád zaměstnám takový borce, vždycky co mě píšete. A jinak je to fajn, hezký auto a je to taková ta šedá titan barva, je to barva, jakou teďka možná vidíte na tady té 5,5 Passatu, jo, takže tak. Nic mě tady neštve, nevadí mi tady nic, nevím, jestli to má bederní opěrku nebo nemá vůbec asi že žádnou, ale ty sedačky mají docela solidní tuhost a ten posed je v tom dobrý, není to vysezený, má to 60 tisíc najetýho, takže co byste chtěli, že? No, co jich to mě ještě povědět, asi nic, takže kluci a dámy a pánové, pak tady toto někdy obletím ještě s dronem, ale dneska jsem vám tady chtěl nechat akorát tady tuhletu část toho videa, že máme tady další dovezený auto v rámci programu Auto na objednávku a je to šup šup, kdybyste uhlí vy kokoti na té druhé straně udáte líp, vlešit si hledíte vyděšení, že tam něco bliká, tak. Nebudu se rozčilovat, dneska už mě nasralo tolik šoférů za jízdy, že už jako uvažuju nad tím, že jestli opravdu ty papíry máte legálně všichni. Tím neberu vás, kluci, co se na to díváte, jo, ale asi vidíte, jak to dneska na těch cestách chodí. Zvenku je to hezký, to rozdíl mezi tím kombíkem a tím krátkým, povídám, to pozná pouze velice málo zasvěcených na tom, možná až když to dáte k sobě, a má to ty zadní kliky vlastně v těch Ačkovej, Bčkovej, v těch Cčkovej sloupcích, takže je to taky futuristický. Má to hrozně pěkný čumák, má to tam nějaký ledkový svícení, vypadá to hodně hezky. Dneska jsme na tom dělali teda evidenčku, technická kontrola je tam až do 7/22, takže na rok. Další technickou by to potom mělo projít takzvaně Eňo Ňuňo, bez problému, kolik natáčíme času. 14 minut, ale já si myslím, že vás tady tyhle ty videa baví, ne? Tak to ještě pokecáme o něčem.
Můžeme tam zase dneska použít nějakou historku z toho, jak jsem začínal, nějakou tu další část. A ta další část teda byla, jo, jak jsem vlastně zmizel, pak jsem šel do toho, já nevím, co jsem vám pověděl minule, jak jsem šel z té Škodovky do toho Peugeotu, OK, to jste věděli, tady ty informace, a potom jsem vlastně šel na ten konkurs do Svitav, tam byl vlastně Opel a byl tam Chevrolet Opel, ale měl to být Salon Chevy, jo? Takže Salon Chevrolet se tam plánoval v těch Svitavách u té cesty, tam je ta benzina. Co to by měli po těch cestách fakt zakázat, tady ty chuje na těch koloběžkách. No a tam jsem teda jakože šel a došel jsem tam zase jak těžkej frajer, ty vole, v riflích, v botaskách, v tričku, a všichni tam ti seladoni, ty vole, seděli v té zasedačce, každý kravatu, batůžek, teda jakože kufírek a tak. Tak jsem si povídal, co jako tam v tom kufru mají, ty vole, jestli Akta X nebo něco, že, tak jsem se tomu tak smál tenkrát. No a tenkrát jsme tam seděli všichni kolem toho stolu, bylo nás tam zhruba asi tak 18, že jo, nebo takhle nějak, ze dvě nějaký holky, tak to jsem, když jsem byl mladší, tak jsem se taky smál, co dělá holka v autosalonu, nebo co tam vlastně chce jakože vůbec dělat. Pojďte, mrkneme se na to, jestli to má na to. A jo, je to pěkně. A tak teda jsme dostali nějaký test. Nevím, co to bylo tenkrát za test, jestli to, nevím, co to bylo. A tam se vyplnili asi nějaký požadavky na tu pozici toho prodejce. To měl být vedoucí prodeje prostě. Oni tam asi nějaký prodejce měli, nějaký starší pány, který to asi měli těžce vole v paži. Tam, když jsem viděl ty borce, co tam seděli na tom, tak ta nechuť k tomu prodeji vůbec a ta averze vole vůči těm lidem byla asi možná na vyšší úrovni, než mám já, nebo než jsem měl já. A tak teda se tomu ani nedivil. A 17 minut, no teda. Takže jsem tam vyplnil nějaký papír, já nevím, co to bylo prostě. Jestli to byl nějaký psychotest, IQ test, nebo já nevím, jestli jsme tam hráli lodě, nebo já nevím. No to jsem vyplnil, odezdal jsem to a čekalo se, že? Dostali jsme tam jakousi teplou matonku, jsme tam všichni seděli jak dementi a všichni tam ti, co byli v těch kravatách a v tom spocení, tam bylo, tam nefungovala klima. Já jak borec, tam ty rifle, tričko, myslím, že jsem byl spocený, no ale tak jako, co naděláš? No, tak teda si nás to začali volat prostě a začali chodit a tady takhle a vás si vezmeme jako posledního, a už jsem viděl, že jsem vyhrál, že? Protože vždycky, když povíjou, že z vás vezmu jako posledního, tak vždycky chcou si poslechnout všechny ty lůzry a pak až teprve si potvrdit tu domněnku toho, že ten poslední borec byl nejlepší prostě. A tak to bylo, no, takže nechci dělat nějakého frajera, ale prostě jsem to vyhrál. A když prostě si ten majitel toho salonu četl ten životopis a nějakou tu profesní zkušenost, tak povídá, že jako vás tady chceme, to a to, jo, my jsme si volali tam, vy jste jako dobrý, jo, to. Povídám, no tak vidíte, tak jako jsem vám to povídal hnedka, to jste mohli tady všech těch 17 borců odvolat a nazdar. Já jsem to psal do toho, že, co jsem všechno dělal, jsem to napsal do toho prvotního e-mailu a že si mě teda pozvou na to další kolo, tak jsem už byl takový jakože... Povídám, a co jako ti ostatní borci, ti jako mají lepší zkušenosti než já, tak nám to by mě hrozně zajímalo teda. A houby, tyjo, jsem se s těma bavil, tak jeden pracoval v Tesku, druhý pracoval na pokladně, další dělal pojišťováka, další dělal to, a nikdo neměl zkušenosti s autama, prostě nikdo prostě. Tak povídám, co tady jako děláte, že borci. A jakože to chcou zkusit, že tam jako dobrý platový podmínky a tak tenkrát. No tak jsme tam tenkrát zavolali do toho kanclu, takže teda jo, a kdy můžete nastoupit, mám klidně, vole, v pondělí úplně bez problému, ne? No ty vole. Já jsem si do pondělí to všechno rozmyslel, udělal jsem, je to blikáž, nebo to ti takhle blbě svítí, synku? Já jsem si to do pondělí všechno rozmyslel, v pátek, sobota, neděla, měl pátek, sobota, neděla, měl kámoš na rozky, tak jsme se úplně zdunili prostě, a už nevím z čeho, mě bylo tak hrozně blbě. A povídám, ty vole, já nebudu jako dělat zaměstnance zase někde, prostě tam dělat nějakýho lůzra za 22 tisíc, vole, čistýho prostě. Já si postavím bazar, vole. No tak jsem jako, zavolal jsem kamošovi do Olomouca, on měl tenkrát peníze, povídám, když dáš kilo, já dám taky kilo, postavíme si bazar, vole.
jo, ty čo, to je dobrý, tak to si postavíme bazar, tak povám tak, a si postavíme bazar. Tak v pondělí se začal běhat, zháněl jsem plac prostě, oplocení a všecko možný a do komise auta a už a tady takhle, už se dělali živnostiáky a všecko možný a najednou ve 12 hodin mě volá. Dobrý den, pane Drahoš, tady jako salon, jako Opel, vole, Chevrolet to, povídám, ježiš, slečno, já se moc omlouvám, a vy jste dneska už jel nastupovat, povídám, no, tak budete muset zavolat toho druhýho, co tam byl za mnou, prostě. To nemyslíte vážně, jako se s váma počítalo, povídám, já se omlouvám, já jsem se rozhodl úplně jak jinak, jako, že jo, nic jsem podepsaného neměl, vole, tak co. Stejně, do roka ten salon skončil, takže normálně skončil, už tam žádný není, a normálně to zkrachovalo, asi protože jsem tam nebyl já, že je borec největší, co by tam prodal nejvíc krámu. No a jako jsem byl docela rád, že jsem tam jako nenastoupil, jo, protože jako tak a tam z toho je nějaký unihobby nebo něco, takže asi vy z vás, co jste svítaváci, tak to možná víte a znáte, prostě ještě jsem tam nenastoupil, sakra, krucí písek, že to byla taková historka z toho, jak jsem vlastně nenastoupil na vyhranou pozici vedoucího autosalonu a víte, jak to dopadlo, no, takže teďka už dělám si, co chci, kde chci, jak chci, funguje to úplně skvěle a vy objednávejte a snažte se, tyjo. Mějte se krásně a já si myslím, že tady těch 20 minut, tady toho pokecu vám asi bohatě stačí, 22 minut, ježiši Kriste, sakra, Kliošek jede pěkně, 120 po okresce může být. No a já jsem za hodinu tam, za 2 hodiny jsem zpátky, takže pak mám ještě nějakou prácičku a jdeme odstrojovat dalšího závodňáka, takže budeme mět to docela dost. Tak se vám tady ten pokec líbil, jestli jo, je to takový o ničem, ale jako já s tím jeho nic neudělám. Mně už dochází nápady, takže byste klidně mohli napsat pod tato video něco, co by vás zajímalo, co by vám měl natočit prostě. A tak no, byli jsme dneska v Bzencu u jednoho bazaristy, co tam má pár nějakých aut poházených, tam jsme teda koupili to TS-ko, sleva minimální, jednání super, takže doporučuju. Tak se mějte krásně, chlapci a děvčata, já si tady jdu najít nájezd na dálnici, což tady bude hnedka, zase oběd město, protože to tam bylo prej úplně zacpaný. Já se jdu najít nájezd na dálnici a budu vás informovat o dalších videích, které budou postupně následovat, protože toho fakt mám dost a nemám ani čas jako na nic. Ráno jsem byl ze psem, což jste možná ví, co máte Facebook, mě na Facebooku, tak jste asi se dozvěděli, že jsem měl ještě takovou krušnou noc, takže dostal chudák dvakrát záchvat epileptický, malém se tam udusil, takže jsem s ním do 5 hodin do rána jsem ho tam hlídal a mám toho dost, unavený jak pes a už to je na mě dost. Večer dojedu a užiju se jak pes, abyste věděli, jak to funguje u nás na dědině. Tak se mějte, držte se a zase někdy uděláme nějaký livestream nebo něco. Tak já to jdu vypnout, zatím čau. Palec potěší, myslím palec na videu potěší a co ještě potěší? Odběr našeho kanálu 100% taky, jo? Vy co nemáte ještě odběr, je tam asi 60% neodběratelů, 40% odběratelů, takže budu rád, když tam, pokud vás to baví, tady ty keci, tak dejte odběr. Budu se snažit potom dělat videa podle toho, co prostě budete chtít. Jestli tam budete chtít nějaký technický data, což mě nezajímá. Mě nebaví technický data, jo? Že to má rozvor vole 1400, vole, to má hmotnost 1270 kg, že to má takový a takový kufr, to mě vůbec jako, mě to nikdy nebavilo, ani jsem to jako takhle nikdy nechtěl prezentovat. Takže jsem spíš to beru jako formu takového pokecu, ať se u toho večer zasmějete, pokud teda zrovna nemůžete dělat nic doma ze starou, tak si pusťte tady tohleto, že Drahoš vás zaručeně rozesměje a tak. Čus, bus. Jo, kdyby se našla nějaká nezadaná 18-letá prsatá blondýna, tak bych ji chtěl. Čau.